Krásný středeční večer, je tady pardubický zpravodaj s datem 16. listopadu. Vítejte. Pardubice mají nové vedení města. Minulou středu se sešlo ustavující zastupitelstvo a do čela radnice zvolilo dosavadní náměstkyni primátora Štěpánku Fraňkovou. Pardubice tak mají po druhé v historii ve svém čele ženu. Nové pardubické zastupitelstvo se sešlo v Sukově síni Domu hudby. Po složení slibu zastupitelů a několika dalších formalitách následovala volba primátora. Přestože bylo dopředu jasné, že největší podporu bude mít Štěpánka Fraňková, postavili svého kandidáta i komunisté, navrhli Pavla Studničku. Opozice je od toho, aby oponovala, a proto si myslím, že je i správné, že opozice měla návrh na pozici primátora. Štěpánka Fraňková získala podporu 30 zastupitelů. Jejím prvním náměstkem je Jindřich Tauber. Ten bude mít na starosti oblast školství, zdravotnictví a sociálních věcí. Koalice má 28 hlasů, dokonce jak paní primátorka, tak náměstci dostávají těch hlasů více, takže je vidět, že i někteří opoziční zastupitelé nám hlas dali. Dalšími náměstky zvolili zastupitelé Jiřího Rozinka, ten se bude starat o městské finance. Dále Martina Bílka, který povede správu majetku, architekturu a dopravu. Čtvrtým náměstkem pak je František Brendl, který bude mít na starosti životní prostředí, kulturu, sport a cestovní ruch. Určitě bychom měli vytvořit jakoby neotřelý materiál s jasnýma marketingovými výhodama Pardubicka, dát tomu městu tvář. Zastupitelé zvolili také radu města, v té kromě primátorky a náměstku zasednou Milan Košař, Josef Kubát, Jaroslav Mojžíš, Jan Němec, Vítězslav Novohradský a Libor Slezák. Noví náměstci primátorky Štěpánky Fraňkové se už zabydlují na pardubické radnici. Od pondělí mají naplánovanou práci. Prvním úkolem pro všechny bylo seznámit se s chodem magistrátu a se svými novými kolegy. První pracovní den týdne začal novým náměstkům první krátkou poradou u primátorky v 8 hodin ráno. V 8.30 jsme pokračovali jednáním s představenstvem Městského rozvojového fondu. Týkalo se to pasáže a ubytovny v Ohrazenicích. V té době proběhly další, tuším, dvě porady, kde se seznamujeme s novým úřadem, s novýma spolupracovníkama. Kromě středy, kdy je státní svátek, mají náměstci na každý den připravené úkoly. To z hodiny na hodinu to přibývá a myslím si, že, jak jsem říkal, ze začátku to bude velmi náročné. Všichni chtějí s vámi mluvit, musíte se se všemi seznámit, se zaměstnancema. Noví náměstci se teď musí hlavně seznámit s vedoucími odborů, pak teprve začnou řešit konkrétní úkoly. Koncepci odporového hospodářství, dodělat věci, co se týče informačního systému a tak dále a tak dále. Měli by dělat hlavně něco pro lidi. Myslím, že to je tady zaběhlý všechno v pořádku, dobře, a myslím si, že není netřeba nějaký změny. Nevím, seznámit si se svýma spolupracovníkama asi, ne? Noví náměstci se teď musí zabydlet v nových kancelářích, které zdědili po svých předchůdcích. Jmenovky na dveřích mají už od minulého čtvrtka. Pracovní stoly začínají plnit teprve teď. Starostové pardubických městských obvodů ustavili své kolegium. Mělo by zastupovat obvody na celoměstské úrovni a dosáhnout lepší komunikace s magistrátem. Starostové zároveň vystoupili proti záměru odebrat městským obvodům výkon státní správy. Pardubický kraj má první případ nákazy chřipkového viru H1N1. Jeho výskyt signalizuje blížící se nástup chřipkové epidemie. Vir byl potvrzen u dítěte z Pardubic. Průběh jeho onemocnění je hladký, bez komplikací. Po Pardubicích začínají jezdit voňavé autobusy. Ve vybraných vozech budou vonět aromatické přírodní směsi, převážně citrusových vůní. Dopravní podnik tímto způsobem zkouší jako první v republice zvýšit komfort cestování. Uplynulý víkend patřil v Pardubicích kočkám. V Sokolovně na Olšinkách se konala jejich mezinárodní výstava. Letošní přehlídka nabídla jedinečnou příležitost prohlédnout si zástupce všech hlavních kategorií těchto oblíbených domácích zvířat. Kočky dlouhosrsté, polodlouhosrsté, krátkosrsté, ale také orientální kočky v různých barevných variantách. Mezi velmi obdivovaná zvířata patří tyto polodivoké nebo bezsrsté donský sfinx. Je to strašně přítulný zvířátko, vyžaduje lidskou pozornost, prostě je to takový závislý zvíře na lidech. Z každého plemene kočičího je tady zástupce a opravdu je co vidět. Na výstavě se sešlo okolo 400 kocourů a kočiček. Radek Kulev, jak se mezi chovatele přidal poprvé. Byl jsem tady v loni se jako de facto podívat a přesvědčila mě v tom, že bych si měl koupit kočičku a zúčastnit se aktivně jako chovatel. Líbí se mi nejvíc britský modrý a ty malý koťátka. Jsou tak nádherný všechny, že
to bych se, abych se nerozhodla asi. Každá kočka musela projít soutěžním hodnocením. Důležitý je celkový vzhled zvířete, srsti, ale i stavba končetin. To první, na co já koukám, je vzhled a oči, jako výraz. Výstava je pro milovníky přítulných zvířátek ukázkou jejich celoroční práce. O své zálibě si tady popovídají a často si domů odnesou i nové koťátko. Ze zpráv je to vše, na řadě je téma týdne. Krásný večer a nashledanou. Hezké odpoledne. Naším hostem je tentokrát nová primátorka Pardubic, Štěpánka Fraňková. Dobrý den. Dobrý den. Paní primátorko, vy jste deklarovala od začátku pro sebe i své nové spolupracovníky tvrdou práci. Jsou to všechno nováčci ve městské politice. Jak myslíte, že ta spolupráce bude klapat? Jak to zatím po těch prvních dnech vypadá? Tak včera to byl opravdu ten první den. Jednání jsme měli zhruba od 8 hodin do 5 do odpoledne. Dnes máme první ostrou poradu u primátora, u primátorky s vedoucími odborů a odpoledne ode 2 hodin máme první radu. Takže uvidíme. Vaši náměstci, když byli ještě v opozici, mnohdy deklarovali, že by rádi otevřeli takové sporné kauzy, které se týkaly Pardubic, ať už například hospodaření sociálních služeb nebo rozpočet na opravu plaveckého areálu. Jak myslíte, že to jde dohromady s takovou tou kontinuitou, která by měla ve vedení města nastat? Vy jste konec konců reprezentovala to bývalé vedení, tak kde je ten prostor pro ty revize a kde pro tu další navazující práci? Já se domnívám, že není vůbec problémem prověřit všechny kauzy, které se bývalé opozici nelíbily a přitom kontinuálně pokračovat v té práci. Myslím si, že sociální služby jsou vyřešenou záležitostí. Očekáváme v několika dnech jednání s Pardubickým krajem, kde to vypadá, že získáme dotaci na sociální služby. Myslím si, že se celá situace uklidnila. Co se týká těch dalších kauz, jako je rozpočet plaveckého areálu, vzhledem k tomu, že nyní probíhá demolice, není nic proti ničemu, aby nedošlo k revizi celého toho projektu. A já už jsem jednou nebo několikrát říkala, že pokud se potvrdí, že je vše v pořádku, tak bude to jenom dobře. Které jsou naopak oblasti, do kterých byste se ráda jako primátorka pustila vy, které se domníváte, že nesnesou moc odkladu a jsou to problémy Pardubic, které by se měly brzy řešit? Určitě nesnese odkladu situace v dostihovém spolku, kde je potřeba opravdu takovými velmi ráznými, ale uvážlivými kroky v časovém určitém sledu provést změny, s čímž samozřejmě souhlasí dostihový spolek. K 30. listopadu budou odvolány všechny představenstva akciových společností, všechny dozorčí rady akciových společností budou najmenovány nové. Myslím si, že určitě práce nás čeká i v Městském rozvojovém fondu. Tím, že jste se stala primátorkou, jste jasně dala najevo, že opustíte svoji funkci v parlamentu České republiky. Když bychom to tedy měli shrnout, kde teď jste tedy veřejně činná a které funkce opouštíte? Tak opouštím funkci poslankyně parlamentu České republiky, to bude k 30.11. a ve své podstatě tou zásadou zůstává funkce primátorky města. Ponechávám si funkci zastupitele Pardubického kraje, protože to si myslím, že je provázané a že to patří k sobě. Ještě když jste byla náměstkyní, tak jste si ponechala krátký úvazek v krajské nemocnici Pardubice, protože všichni víme, že jste původní profesí úrazová chirurgka. Jak to teď bude, když jste primátorkou? Myslíte, že je vůbec možné skloubit to ještě s vaší původní profesí? Je to organizace mého času a já se domnívám, že to půjde a určitě velmi, velmi droboučký úvazek bych si v nemocnici chtěla ponechat. Bude to na domluvě mezi mnou, panem primářem Cardou a panem ředitelem Šimurdou. Děkuji vám za rozhovor a s vámi se těším zase příště na viděnou.